Máme co říkat, jo? Ano. K tomuto obrazu, kdyby si byl tak hodný, něco řekl před vysíláním České televize. Tento obraz je adjustován, jak už jsem se naučil, v papíru. Rámuje ho veškerý prostor, rám tohoto obrazu je veškerý prostor kolem nás, což je celý svět a vesmír. Takže to je největší rám s nejmenším obrazem. A tady mám logo 332, který vzniklo v Nairobi po 12-hodinové cestě offroadem. Během 5 minut vzniklo, možná během 4, možná i během 3, kdy mi Renata volala, že poslala, že potřebuje logo. A jej říká, tady nemám počítač, nic, jako kde ho mám vzít. Tyjo. Ne, proč to říkáš tady někomu, že to říkáš mě, že já jsem ti volal? No, ty to říkám, tyjo. A takhle vzniklo. Takhle vzniklo. V Nairobi asi ve 12 hodin v noci. Za 5 minut 12. Po asi půlhodinový hádce s hoteliérkou. A ještě, že ne se mnou. No. A tenhle ten obraz, ve tmě. Tenhle ten obraz... Ten kdyby nebyl, tak není nic vlastně. To je obraz, ale který to všechno odstartoval. Pozor, jakmile udělá krok, tak zašlápne tuto květinu. Ne po všem. Takže tahle fáze, to nakročení, jako je to je nekonečné nakročení. To nikdy ten krok nedokoná. Krásný. Protože to je věčný nakročení prostě. Malířská premiéra Honziho Moly z kapely Vohnout svoje práce představí osobně. Jedním ze zakladatelů kapely Vohnout, která se na hudební scéně úspěšně pohybuje už od poloviny 90. let. Jinak ale vystudovaný loutkář, který se živil i prací s grafikou a fotkami, teď připravil svoji první samostatnou výstavu jako výtvarník. Honza Homola, dobrý večer. Dobrý večer. Jsem hrozný trémista, co se týče muziky, ale tady jsem vůbec trému neměl. To jste řekl, Honzo, na vernisáži. Tak kdy se z těch vašich kreslených deníků a přebalů desek pro kapelu stalo něco víc, respektive kde se vzala ta pohnutka k tomu malou? Víceméně se to stalo hrozně nedávno. Já jsem muzikant, nemaloval jsem a najednou se mi stala situace, že jsem potkal kurátorku umění Renatu Mužíkovou. Pozval jsem ji na koncert a tam jsme se nějak povídali a mě pak jednou napadlo jí poslat obrázek. Já jsem vlastně v té době nevěděl, že ona se věnuje umění. A ona ten obrázek viděla a vlastně na základě toho všeho jsme rozjeli něco, co se jmenuje Art 332. A zhruba za 3 nebo 4 měsíce vzniklo 12 velkých obrazů, který visejí teďkon v Mánesu. To já jsem fakt ještě před půl rokem netušil, že se může přihodit takováhle situace. No to zní úplně jako z pohádky. Malíř bez obrazů. Teď už s obrazama. Ty některé obrázky vidíme teď na těch závěrech. Co jste vlastně promítnul do těch 12 obrazů? Do těch 12 obrazů jsem promít něco, co vlastně promítám do svých deníků, které já už si vedu léta. Já si dělám furt neustále nějaký poznámky. A jsou to takové improvizace. Já i v hudbě hrozně rád improvizuju a je to to, že já si sednu před bílý plátno, digitální v tomhle případě teda. A začnu něco malovat a ono mě to samo navede. Tyhle obrazy, které tady vidíte, vznikly digitálně, ale jsou normálně fyzicky vyrobený a jsou speciální metodou takového lakování z nich udělaný originály. Takže každý ten obraz je originál. No, to mě zaujalo. Vy jste vlastně ty obrazy tedy nemaloval na plátno, ale vznikaly na počítači. Vznikaly na počítači, správně. Protože počítač je něco, co mám rád. Je to svět, ve kterém vlastně jsem fungoval jako grafik. A vlastně ty obrazy jsou vytištěný speciální metodou a takovým speciálním gelem vytvarovaný do takového reliefu. Takže to vypadá, jako kdyby to bylo skoro ze skla. Vaše výtvarné práce jste často spojoval s kapelou. Chcete to teď víc odlišovat? A nebo máme čekat, nebo vaši fanoušci, že třeba jeden z těch obrazů se objeví jako přebal další desky kapely Vohnout? No, i když jsem obaly našich desek dělal některý, tak bych tady to oddělil, protože pro mě tady to je vlastně jiný svět, kde chci jít s vyčištěnou hlavou do toho a chci mít úplně svobodní ruce, takže vlastně Art 332 je úplně oddělený projekt od kapely Vohnout.